Čus lidi, vidíme vás u dalšího videa a dneska si zahrajeme Vodko, protože jste si strašně psali o nějakou jinou hru než CSko, který furt hrajeme. A někdo by tam psal, zahrajou Vodko, jak jsem si říkal, že proč ne, stahnul jsem ho a jsme tady. Pro mě to hrozná nostalgie, protože z Vodka, nebo respektive Vodko, bylo úplně první video, který jsem na YouTube natočil, takže jsem rád, že se k němu můžu po dlouhé době vrátit, mám na něj hroznou chuť. A přibyly mi tady nějaký nový tanky prémiový, mám pocit, že Wargaming má nějaký 10letý výročí nebo něco takového, takže přibyly nějaký premiáky, včetně tohle super Hellcata, kterého chci zkusit hned v první bitvě. Dneska se nemám poštět nějakých extra vysokých týrů, maximálně to vidím na nějakou sedmičku, což je přesně tohle ten super Hellcat. A uvidíme, jak se nám s ním bude dařit. Budeme určitě jenom Amíky, protože Amíci prostě sám nahráno nejvíc, baví mě nejvíc a nemám chuť hrát nějaký Rusáky nebo Němce, prostě dneska budeme čistě americký a my jdeme do první bitvy, nebudeme to protahovat a dáme si hned toho Hellcata. První bitvu si zahráme na Perlový řece, kde máme docela dobrý matchmaking, jsou tady nějaký sedmičky, ale tady nadprovičně většinou šestek, což je pro nás pozitivní, ale negativně to, že já tuhle mapu moc na tu nemám. Nemám na tu momentálně teda žádnou, ale přece jenom, i když jsem to Vodko relativně hrával při tom natáčení, co jsem dřív vlastně natáčel, tak jsem jí moc neznal, natož teď, takže já se budu držet asi tady našeho nějakého TDčka, který teda taky mi přeje, že úplně neví kam jede. A přece jenom si SUčky může hrát trošku jinak než já, já budu hrozně papírovej, předpokládám, protože ten Super Hellcat podle mě nebude mít až takový rozdíl oproti klasickému Hellcatovi. Nekoukal jsem na ty vlastnosti, se dobrovolně přiznám, ale to bude dost podobný. A tady mi přijde, že jdeme do nějaký zóny, kde to bude shit. Škoda. Jsem musel zkusit, tady by padla, by byla dobrá, aby sedla. Bohužel nepadla, takže to je k ničemu. Jo, on tady bude se snažit nějaký sidescript, předpokládám. Nebo čekaj, jestli někde vyjedu, já jsem chvíli asi někoho nespotnu. Spotnu. Měl jsem pravdu, jsem papírovej. Tak jsem si tam dal aspoň damage, když už nic. Když už jsem dostal, tak aspoň něco jsem nastříme, no každé my hrajeme na spotu. Především pro heavy tanky, což není úplně optimální pro mě. Hlavně nás tady hodně na hrozně malém prostoru, my se budeme hrozně blokovat, kámo. To se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Hlavně moc tý hry zatím nemáme, víme spíš džungly než Vodko. No, jestli to možná trošku nadspole vedle tý T29, co? Tady byl nějaký hit. No, hit padnul, ale moc zeltu mi teda nezbylo. shit. Já nevím, jestli ten motor má vůbec smysl opravovat s tolika altama. A já to možná zkusím stahnout ještě. Tady jako nebem salát, je to prolhaný. Prolhaný, co to mek tam? Prohraný, je to prolhaný lidi, tady to je prostě prolhaný. Šumarel, to je super Hellcat, kámo. On nemá vůbec nárok proti tomuhle. Já potřebuji pryč, a to rychle. Kámo, ale kam? Tady naše obíží je dozad, jestli je pěkný, já jsem tady v pasti jak krysa. Dobrý den. Škoda. Já jsem ještě zbytečně dlouho čekat, protože já nevím, jestli na mě sklopí hlaveň nebo ne. A asi to úplně nehodlám zjišťovat. No ta T29 tu jsem jako jinak prodal, no ale co tady mám dělat jako? Já bych to mohl vrátit ale za těma našima. Tam je docela ty snipe spoty. Ale nevím, jestli to stihnu, no ale zkusím to. Ale možná pěkné to. Ten tank ze zhora. To asi nebyl úplně dobrý manévr, já zkusím na ten shooter, aspoň rychle zajet. S tím motorem bych tam byl už dávno. Ale ne, mate šetří. A víte, co se říká, kdo šetří má za tři. Kámo, to bylo docela close, no, nebudu lhát. Tak, počkej, píknem to takhle. Co ty? Dobrý. Tam úplně nic nehrozí. Ale za ty vyhlídce nikdo není zatím. Mě ještě nějakou damage bych tady chtěl urvat. Tak co vyjedeš? Pěkně naši. No to budeme hrát podělaně, nedá se svítit. Máme 500 damage. Což není žádný zázrak, ani zdaleka. Když na moje poměry lidi, já si trochu určitě 1000 damage bude dobrý, jo. Já prostě Vodko hrát moc neumím. Na to, že když jsem to tak dlouhou dobu nehrál, opravdu neznám už ty pozice, nevím jak se jaký tank hraje, něco vím, že je Hellcat papírovej. A že bych si měl držet vzadu, to je asi tak všechno, co vím. Já jsem kámo málo předmířil, tady musím vlastně předmířil, já jsem ocas. Něco tam je nahoře, to se mě asi úplně netýká, ale zatím. Já půjdu za těma našima heavinama zase dopředu trošku, já přece jenom... Holy fuck. Já přece nejvíc mám nahráno s heavinama, takže já jsem řekl jako heavina. A to i s Hellcatem, což není asi úplně dobrá zpráva, ale... Já to tam pošlu, my se to nebojíme, my prostě žijeme na hraně lidi, nedá si svítit.
Co ty, jste nějaký blokli, ne, týpku? Možná bych mohl pomoct. Počkej, kámo. Hele, já se na ten motor opravím. Já to kašlu. Potřebuješ pomoc, nebo co potřebuješ? Vyjedeš, nebo nevyjedeš? Čušo. Vyjel by asi i beze mě. Ale tak aspoň si připomnu důležité, já teda něco tam vymýšlí půl hodiny. Má nějaký problém, nebo nemá? Kašlem na něj. Necháme ho, jeho osud, mě přijde, že věc může. Že jenom nechce z nějakého důvodu. Ale je to Polák, na druhou stranu se člověk nemá čemu divit. Tak počkej, co ty tady máš? Zadnu ty pomoc nějak ještě? Nebo jsi už ztracený, jsi ztracený příklad, chápu. Tak SUčko, to by mohlo být zralý, ale aspoň nahyt a stáhnout se, co? Kdyby tam nebyl ten Eagle, shit. Pojď, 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 pojď. Back off, back off, back off. Pojď. Dostal 4 damage, kámo, dostal 4 damage, ale já jsem tam měl jak vocas, já nejel na skálu. No, ale přes 1000 damage jsme se dostali v první bitvě, což je pro mě relativně uspokojivá, uspokojivý jako achievement, 1000 damage. A tady na tohle posledního typka jsem jen koukal, počkáme se na vyhodnocení bitvy a potom půjdeme do další. První bitva skončila porážkou, což se asi dalo čekat, mrkneme se na týmový score, to je pro nás nejpodstatnější, podle damage. Jsem byl někde nad půlkou našeho týmu, což relativně jde, prostě 1000 damage je pro mě relativně dobrých. I s těma 7 týdama, i když je mi jasný, že pro někoho, kdo to vodko umí hrát nebo hraje ho častěji, tak je to prakticky nic, ale lidi, já jsem spokojený a to je hlavní. My jdeme do další bitvy, kde si dáme T1 Heavy. Let's go. Tak na druhou bitvu jsem si vybral T1 Heavy, což byl jeden z mých nejoblíbenějších snad amerických tanků, nebo se kterým se mi hrálo prakticky nejlíp z těch amerických tanků. A máme tady mapu Rybářský přístav, kde máme docela dost zajímavý matchmaking, něco bychom tady udělat mohli, když s mým skillem, co se vodka týče, to není nějak slavný, ale pojedeme tady asi město, mám pocit, že se jezdilo město, už si to moc nepamatuju, takže story, kdyby říkal nějaký úplný bullshit járny, což je dost reálný. Z toho musí to mě nic být nemělo, ne, proč mi s tím kávečkem, se mi nelíbí. Tak, zkusím tady do toho města, to by na tu heavy mohlo být optimální. Žádný úplně long range. Vidíme, co tady bude. Tady se mi s tím Hulketem nepovedlo trošku líp, přece ta možnost tam byla, něco si mesučkem ještě vymyslet. Jinak si zase trošku světlivost, je to lepší, tam to nebudu už misovat. Tak, čekej, tady je tady kvůli těma uličkama lidi, ty mapy se relativně rozměnily, mi přijde. A nebo si jenom nepamatuju, to je taky možný. Ale přijde mi jsou trošku pozměněny, než to bývalo. Takže tady jenom 3. Tady jste 6 medium, to si vůbec nepamatuju, tohle ten tank. Asi možná za mých časů ještě ani nebylo ve vodku. Takhle stará braká vejdnička, tady s náma je taky. Snad bude tu někdo, tady by asi být nemuseli, ne ještě. Když, taky jste občas něco střílel, mám za to. Já mám, kde jsou zalezlí. Jsem čekal nějaký fajtík tady. A ono nikdo nikde. Tady musí být kámo někde. Já tam jedu na tvrdo, kámo, nebudeme se to bát. Mohli jsme tady využít trošku té pozice, jestli neuvidíme na to Stuarta. A nebo na toho... Hedzera. Ukáže se mi někde. Neuvidím, tam jsou baráky. Možná na to? Na toho Shermana. Ta Stuarta, sorry. To říkám Sherman. Samozřejmě přijde. Když Stuart by mi neměl být žádná hrozba pro mě. Prakticky. Jsem přesně čekal, jestli tohle stane, ty vole. Nic, já musím vést dopředu. Dostali jsme hity. To se mi nepáčí toto. To vlastně netrefím, co? A netrefím, škoda. Jakoby relativně přesně je, tohle ten tank mi přijde, ale... Tak pojď, pojď, pojď! Já jsem nemohl čekat, než... A než domířím, protože on se otáčel už. To jsem vzal úplně teďka. Nevědeš ještě? Vědeš. Já ho myslím, super. Super, máte, pěkný, pojď ještě. Nice. Vyžíračka, ale máme kill lidi, máme kill. Na to hrajem, na to hrajem. Hele, Churchill, kávečko, pojďme do toho. Já tady využijem operace ze South Parku, která má poněkud vulgárnější název, takže ji říkat nebudu, ale operace krejte se za něco, tak čekej. Budem to tady, já mám tam hrozně dostán kupr. Já se asi opravím normálně, já jsem opravím motor spíš než pásy možná. Jsme trošku svěžnější, jsem byl moc obratný. To se mi nelíbilo, to ten výbuch za mnou. Takhle půjdem pěkně za kávečkem, jedna tě jde první, jedna tě jde první. Tam to tady ošefuje, já se nebudu krejt. My máme
mám pocit relativně dobrou věž, jestli si dobře pamatuju. Že ta věž naše relativně dost vydrží. I když prostě kávečko mě do strany stejně propálí, no, ale já tam nevidím jasný. Trošku vytáhnu taky dopředu, tady je ten Churchill. Ještě tam je ta T6 nějaká. Než ten kudy to bude lepší. Pojď. Nestihl jsem ho, tyhle. Já jsem ocas, kámo. Já jsem ocas. Matku. Se mi nelíbí tohle. Tak pryč, musíme trošku zajet, ještě mi ten Churchill dingnul. On co? Debilní pozici, mi začnou objíždět za chvilku. To je otázka času jenom. No to prošlo, bych nečekal. Máme nějakou houfnici na tom nebo co? Bude exploze jak krávo tady. Tak co vyjedeš? Vyjedeš. Druhý kill. Dobré je to. Sice se mnou nevypadá vůbec dobře, jsem tady v pasti jak krysa. Ale zatím dobrý, já bych možná mohl využít toho T6, abych si kryl vanu. Co ten na to? Já mám pocit, že on nemá úplně silnou věž, anebo má, nebo kecám. Měl jsem úplný kravina lidi. Kámo, já ho netrefuju, jo. Já mám pocit, že tady ty věže to měl slabý někde. Pojď, dělej, nabíjej. Potřebujeme v klidu mít zamířeno. Víš, jo, to prošlo. Chci ukážit se ještě. Jsem trošku dát poznám to kávečko, aby mi tam někudy nevyjelo. Jo, on to má daleko. To má daleko na mě. Ale já zkusím mít takhle zaměřit jako tu Churchilla. Počkáme, jestli tam ještě nevěde, už si myslím, že už to asi nepíkne úplně, ale budeme ready spíš na něj, protože to kávečko mě rozstřílí jak nic, takže chvilku se tady počkáme. Jestli nám ještě nevěde s Churchillem, to je šestka to docela pušuje. Teoreticky můžu trošku zatlačit na to kávečko, jenomže jak mu tam přijedu, tak on mě bude mít hrozně open, navíc tam ještě někde můžou mít nějaké tanky, tady víme vlastně o nějakých třech, jestli dobře koukám. Dobrý den. Tak pojď. Hit, super. Každá jde mi dobrá. Tohle už netrefím, ale pošlu tam, viď. Trefím. To je kámo. Říkám, že je docela přesný. Tak jak vypadá tady. Ten Churchill někde větej není. Nevidím ho. Ten si až by na mě podle mě vidět neměl teoreticky. O Churchill až stále. Tak počkej, co pojď takhle píknu. Co vlastně ti píky? Tam někde zalezli úplně. Jiný křevák, no, tam, v džungli. Já jsem na jeden na dva hity, no, to je... Není úplně swag, ale... Co pa tady? Oh shit. Já se nemohu odolat. Skoro by to stálo život, ale já nemohu odolat prostě tomu výstřelu. Tak počkej, jak pa to tady vypadá, kucí? Jak pa to tady vypadá, hele, to kávečko dostá ještě od někoho jinýho, tady bych měl projec, podle mě. Počkáme na výstřel. Vystřel si ušáku, vystřel si. Já doufám, že mi pomůžou naši, jako když se něco tady semelá, já teďka úplně nemůžu vyjet. Protože on o mě ví, jako třeba by vystřelil. Tak teď nečumí, ale to je chvíle pro hrdinu. To ještě to mysnu, to bych měl být rychlejší, ne? Nebo nejsem? Ah! Kámo, my žijem, to dáme. Pojď, ne! Kámo, to je intense as fuck. Vystřel si kamarád. Shit. Dělej. Bum. On žije. No tak, no to máme. Já ho dingnu do zadku. Kámo. Teď jsem měl smůl, jsme ho dingli do té zadní části lidi. Já jsem velmi tragický v týře. Ale dobrý, máme dva killy a přes liter damage, což není na moje poměry až tak špatný, když je mi jasný, že pro spoustu hráčů vodka to je hrozně málo, ale pro mě je to hodně lidi a my hrajeme jenom na čistě můj pocit. Hrozně sobecký, kámo. Tak, tady bude to TDčko, mi to je hrozně smahne a už nesmahne, je mrtvý. Super, takže druhou bitvu jsem vyhrál, ale dokonce jsem ji přežil, to je víc, než jsem očekával. 290 dní jsme vodingali, jo. Pěkný. Tak nám se rovnou na vyhodnocení. Každopádně tady nic asi úplně zásadního neuvidíme, ale myslím, že v té damage nebudu úplně špatný, co se našeho týmu týče. Uvidíme, jen se nám to tady vyběhne. No, na to, že jsem více jak půlku hry hrál s hrozně nízkýma heltama. Jsme dopadli podle mě dobře, co je tohleto?
Co je tohle? Tak jak by to vypadalo s premiákem, ne asi. To je jedno, každopádně máme tady dobré, dobré. Ty moje skóre, hele, podle damage. A nejsem tak dobrý, no, čtvrtý. Čtvrtý z našeho týmu, každopádně na moje poměry dobrá bitva a my jdeme do další. Třetí bitvu budeme hrát na Mannerheimově linii, kde jsem si říkal, že jsem takový trošku pro mě takovej neúplně ideální tank, protože máme T21, což je šestkový lehký tank americký. A já s těma lehkýma tankama lidi skoro vůbec nehrál, každopádně říkal jsem si, že by to mohla být docela sranda, takže si to zkusíme. Uvidíme, co tady si vymyslím, myslím si spíš, že i hned chcípnu. Že bych tady reálně byl nějak našemu týmu platný a něco tady naspotil. Každopádně budeme tady nějak splašeně prostě jezdit a snažit se něco odhalit. Myslím, že tady za tou skálou by mohly být, ne, týpci, co? Co? Nikde nikdo? Furt nikde nikdo. A? Dobrý den. Jsem nemyslím spotnul, nebo ne? Tohle ten nevypadá, že by se chtěl vrátit, ale vrátil se tady jiný frajer. Tak mu precel ten horizont za našima. Tam jezdím úplně solo. Wow, DK normálně. Tak, mrkneme se taky tudy s tím naším středňákem. Tady bude mít už něco dočin s tím jejich středňákem. Štípku. A počkej, ten sem vyjíždí. Tohle se netrefím. No, čekat na tohle nebudu. Radši to vypušujem tady za našima. Tady naše nechcípnu. Tohle asi už umřu já, co? Tak. Super. Aspoň něco jsme tady udělali, ale trefil mě. Tyve, to byla ta, ne. Ah, to bylo Artino, to už jo. Lidi, já ty Artiny nesnáším, to je furt stejný prostě tohle, to je furt stejný. Lidi, na bitvu s tím tankem jsem se hrozně těšil, máme tady T29, což je sedmičkový americký heavy tank další. A hrajeme na mapě Plzeň, kde jsme prakticky v top týru, jsme jedním ze 4 sedmičkových týrů. Tak jsou tady šestky, dokonce nějaký pětky, není jich úplně málo, takže matchmaking nám hraje do karet. Nicméně mapu Plzeň já úplně ne, tomu nemám. I když škodovku tady mám před barákem, takže ne to, ale... Tato mapa mám pocit vycházela někdy v době, kdy já jsem s Vodkem končil. Vlastně třeba měsíc předtím, když jsem s Vodkem skončil, tak nějak ta mapa vyšla. A já tady budu se držet z toho VKčka, nebo někam pojedu s nima, ať... Se držíme pohromadě, protože já bych teda opravdu na blind, když tohle ten frát má nějaký právě pro mě naskinovaný to vypadá, takže by mohl vědět co a jak. Tady v těch továrnách byly často ty fighty. Mám pocit, co se tak nějak matně vybavuju, ale opravdu matně. Já zkusím píknout tady okolo růžku té budovy, jestli něco nespotnu. To by byl pěkný spot na hull down. Možná... Doufám takhle věc, neuvidím ho, ne v té budově, jasný. Jasný, já tady takhle projedu. To tady nějak prošašíme, zkusím trošku zapušovat. To je to vypadá čistě. Já nemám důvod nejít dopředu, protože jsem sem. Co? Jsem v klidu zamířit radši, než střílet takhle zbrkle. Ale jako té 34 by úplně nemusel mi úplně nějak zásadně škodit, ne? Nikdo, já si můžu počkat chvíli. Zkusíš to nebo neskusíš to? Nepravdu, že by se mi nějak chtělo teda. Čekaj, on tam vyjede. To jsem možná mohl zkusit tohle. T29 půjde do toho, kámo. Tam o tu T34 se postarají naši, ale... Tady ta T29... Tady celkem nožhaveně. Dobrý den, pane Tiger. Jsme takhle do věže. Třeba netrefím munici, já přesně někde jí mám, mám pocit, že Tiger hodně hořel, tady na střed na bok. Někam jsem se mám pocit střílel. On nehrá. Tak co, trefím to? Netrefím to. To nebyl Tiger, to byl VKčko, sorry. Ale vzadu je teda dost podobný. Můžu podotknout. U té 29 mi snad udrží trošku z krku, doufám. Já bych tady si mohl našim upušovat to VKčko. Protože... Tohle je dobrá pozice. Dobrý, každá damage, to je 29 dobrá. Jsi mě vyjel, ale naši by teďka teoreticky mu měli jít. Tak to zdravím. Tady máš, pomůžete mi s tou T29, už ho kucí. Doufám. Jako nejsem tady úplně v top pozici, nebudu lhát. Potřeba opravit tu munici, ať nabijem na mé rychle, protože...
Aby to nemuselo dopadnout vůbec dobře. Já ho dingnu, kámo. Naštěstí on mě taky. On by asi neměl takovou paseku jako já jemu, ale i tak se ten ding hodí. Tady máš. Tady máme kill, paráda. Tam to bylo ještě to kávéčko. 7-3. S naším týmem to vypadá dobře v tuhletý bitvě. Tak ono ještě tady žije. Ještě tady žije. Pojď, pojď, pojď. Jenom spodek, dobré. Další damage v náš prospěch, 14 damage, což máme poměrně už opravdu relativně dobrý. Tady to kávečko otravuje, já možná zkusím dozad, protože máme čas na to. To oběd. Už to teda půjde, ono tam možná bude kryto VKčko trošku, uvidíme. Uvidíme, když máme trošku zapušujem, řekneme jak to tady vypadá, co to VKčko tady vyvádí za lumpárny. Vidím. Tak další damage pro nás, super, 1700. A my potřebujeme odlusknout to kávéčko, protože to je 7. týr. To je tady hlavní hrozba, naše otravu zepře, protože já počítám, že bude čumět tam, že nebude čumět na mě. Pecka. Dobrý, dobrý. Otáčí. A já to nestíhám. Stíhám. Pojď, vyženem ho, vyženem ho, vyženem ho, pojď, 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 pojď. Nevadí. Tak, počkej, jdem dál. Nějaký TDčko. Tak pojď, kámo, pojď, láduj to tam, pojď. Pojď. Nice. Kritický zásah, 2 killy. 2 killy, 2500 damage lidi. Lepší bitvu nepamatuju ani když jsem to hrál. Protože jsem tam byl vždycky špatný v týře. Ale 2 killy a hlavně 2500 damage, to jsem úplně často nedával, co se tak vybavu. Jsi se někde zajetej za tím kupcem tady. A ještě nějaký TDčko, uvidíme se, uvidíme nebo ne. Ne, neuvidíme. To se dalo čekat, každopádně to dopušujem, jdem dopředu a tvrdo. Tý pravý strany by teoreticky někdo věc nemusel. Zlo by taky už někdo moc být neměl, možná ta Artena by tam někde mohla být zapadlá, nevím kam se tady s Artenama jezdí vůbec, takže zjistíme za chvíli, ještě jeden tank tady je, kámo. Ještě jeden tank je podle mě až za tím druhým horizontem, podle mě úplně dole. Je to tudy. VKčka bude právě podle mě první, takže já vemu druhou lineu až za ním. A uvidíme ještě nějakou damage, že jsme tady mohli poslat. Středňáku. Tak tam pojď to v jeden týpku. Ten se o mě rozbije, ne? Kámo, jak jsme tam zdemolovali, takový kleště. Takový kleště. Tak poslední středňák, někde tady vzadu. Tak šup, opravíme pás a jedem na něj. Myslím, že tam už dnes nestihneme, ale uvidíme. Třeba se nám poštěstí, když nějaká damage. Máme 2600, na třetí si už to nedáme, bohužel, ale... Ještě zkusíme se něco neudvem, ale ultimate, když mi tam dojedeme, tak podle mě vyndá to PZ, to který už tam je na něm, ale teďka ho exploduje, ne? Či? A nebo ne? Co se drží frajer, ty vole? Pěkně on. Pěkně on, ale už je po něm, už je po něm. Skončíme tady na hodnotě 2672 damage, což je teda za mě povedená bitva na moje poměry. Mrkneme si ještě, jak jsme vám byli, co se našeho týmu týče, ale myslím si, že v top dvojice, možná trojice by se měl určitě bejt. Spíš si myslím, že nebudeme na prvním místě, co se damage týče, ale uvidíme. Hrál jsem to tady jak odsaz, tu bitvu mi přišlo, já jsem tam úplně jolo, ale nějakým způsobem, zázračným způsobem se nám zadařilo. Říkáme na nějakou medaile, já už nevím vůbec, co ty medaile jsou. Otisk první úrovně, pane bože. Pane bože, kde nám umožňuje úpravy stylů, pane bože, skvělý. Tak, máme tady, co je tohle za tu? Velká ráže, kámo, jo, to jsem já. Týmové skóre, to už jo, první z našeho týmu, abo 500, což není úplně málo. 2 killy, tohle byla na mé poměrně hodně povinná bitva. Nicméně, byla to 4. bitva dnešního dílu a já to dneska už ukončím, protože ten díl si myslím, že bude mít přes 20 minut. Děkuji za dnešního videa, věřím, že se vám líbilo, určitě napište komentář, jestli se vám líbilo, co se vám nelíbilo a co se vám líbilo. A u příštího videa třeba z vodka nebo nějaký jiný hry se uvidíme. Mějte se fajn, čus.